Tak tahle kamna spíš připomínají televizní obrazovku, to je krása. Tak samozřejmě trendy ve vytápění nám určují zákazníci a dneska je trend takový, že ten zákazník chce mít co největší pohled na ten plápolající plamen. Přeci jenom je to už dneska takový, řekněme, teplý doplněk interiéru a člověk, když si to pořizuje, tak samozřejmě primárně kvůli teplu, ale sekundární ten vjem je taková ta pohoda v rodině, teplo rodinného krbu, jak se říká, a čím větší prosklení, tím samozřejmě lepší. My jsme se u tohohle modelu snažili navíc i to sklo udělat zase takový moderní, líbivý, proto vlastně je i s černým potiskem, který tomu dodává takový trošku lepší šmrnc. Jaký mají výkon tahle kamna? Tato kamna rozšiřují naši, řekněme, takzvanou skandinávskou řadu celkem vysoce výkonných kamen, takže výkon u tohohle modelu Skive je 12 kW, což zase bohatě stačí, řekněme, je to lepší na chaty, tam se to hodí určitě víc, ale i do větších prostorů, kde opravdu by nehrozilo to, že by vám tam byla zima. Tak to vám vytopí celou chatu i s podkrovím tohle? Určitě úplně bez problémů, v podstatě, když to tak vezmeme, tak je to sice takový údaj, řekněme, na vodě, ale dokážou ta kamna vytopit až kolem 220 kubických metrů, což už je opravdu i nějaký menší domek. Navíc připravili jsme dvě varianty, jedna je s kachlemi, opět zde vidíme moderní, řekněme, bílou. Po naší levé ruce můžeme potom vidět i model, který je celoplechový, to znamená, je to ta levnější varianta, jednodušší, nicméně i z toho designového pohledu je zajímavá. A pak samozřejmě můžeme se po pravé straně podívat i na jiné barevné provedení. Opět plánujeme u tohoto modelu zhruba 3 až 4 barevná provedení. A poslední kamna na pletky, to mě taky zajímá. Určitě samozřejmě, vzhledem k tomu, že know-how máme velmi velké, takže i tady máme dokonce v nich topíme, takže pojďme se podívat, jak to ve skutečnosti funguje.